Hezký den. Na dnešek vybírám otázku od Šárky a domnívám se, že bude zajímat mnoho žen, protože bohužel už jsem potkala mnoho žen, které trápí podobné téma, o kterém píše Šárka. Dobrý den. Chtěla bych se vás zeptat, jak na sobě pracovat v oblasti přijetí svého těla a jeho potřeb. Moje situace. Jsem svobodná, je mi přes 30 let, nemám ráda svoje tělo, sexualita nulová, zcela se vyhýbám vztahům. Poznala jsem člověka, který má u vás absolvované kurzy a vnímám ho jako velkou inspiraci k vykročení směrem, kterému jsem se celý život vyhýbala. Co byste mi poradila? Mám jít na kurz? Také chci ještě dodat, že jsem hodně stydlivá a vadí mi dotek od cizích lidí. A jak už jsem říkala, tuhle otázku jsem vybrala, protože si myslím, že bude rezonovat s velkým množstvím lidí, zejména žen, protože téma nepřijetí vlastního těla nebo pocitu určité nedokonalosti vlastního těla, stydlivost, ostych, strach vstoupit do kontaktu s druhými lidmi, do bližšího kontaktu, vytvořit intimitu duše i těla, to je téma, které v dnešní době trápí mnoho lidí. A co já bych doporučila, respektive co jsem vysledovala, že může být velmi rychlou pomocí nebo podporou na té cestě otevření se, to s vámi budu sdílet právě v tomto videu. A já vím, že velmi silnou moc tady může způsobit právě vědomá práce s tělem a dotekem, což je pravděpodobně to, o čem Šárka píše, když zmiňuje muže, který u nás má absolvované kurzy. A ta vědomá práce s tělem a dotekem skutečně dokáže ohromné zázraky. Často, opravdu. Zejména v tom, že nám pomůže v relativně krátké době přeměnit způsob, jakým prožíváme sami sebe, svět a druhé. A je to právě vědomá práce s dotekem, kterou bych doporučila i Šárce a ostatním, které podobné věci trápí. A vysvětlím proč. A vysvětlím taky, co tím myslím, ta vědomá práce s tělem a dotekem. Jo? Je to vlastně to, s čím my pracujeme v našem systému Core Touch. Core Touch, to je z angličtiny a v překladu to znamená dotek až do jádra. Touch, dotek, core je srdce, jádro. A my jsme zvolili tenhle název pro ten náš systém, pro naši masáž právě proto, že ta masáž je mnohonásobně víc než masáž a je to něco, čím my se můžeme dotknout nejenom těla, ale i duše. Vlastně se dotýkáme svojí vlastní podstaty a to je současně i ten záměr v té masáži. My, když učíme tu masáž Core Touch, tak vysvětlujeme, že ten, kdo masíruje, se dívá na toho, na koho se dotýká, v té jeho nejzářivější podstatě, v tom jeho nebo jejím nejvyšším potenciálu. Protože víme, že ohromnou moc na druhé lidi mají nejenom naše činy, ale i naše myšlenky a naše vnitřní postoje. A proto je zásadní, když se dotýkáme těla toho druhého, i to, jakým způsobem jsme vnitřně naladění, co si myslíme a co cítíme. A proto ti, kdo dělají tu masáž Core Touch nebo tu práci s tělem zvanou Core Touch, tak vědí, že zásadní význam efektu té masáže představuje i to, jakým způsobem oni vidí toho druhého. A vždycky tam máme ten záměr, že se na toho, koho se dotýkáme, díváme tím nejlepším možným způsobem. Tak dobře, jak nám to jenom jde v tu danou chvíli. Vidíme tu jeho nebo její krásu, vnější i vnitřní. Vidíme opravdu ty úžasné rysy toho kterého člověka a vlastně se díváme na tu jeho nebo její podstatu. A tohle je jedna z důležitých ingrediencí toho, proč když ten člověk je po masáži,
tak vypadá úplně změněný. Často ti lidé září, vypadají, jako kdyby se vrátili z dovolené, jako kdyby prožili něco úžasného, jako kdyby se právě zamilovali. Zkrátka najednou tím tělem proudí energie, která září z celé tváře, září z očí. A to je v podstatě jinými slovy i to, že se do větší míry zaktivovala ta zářivá podstata daného člověka. A jednu část toho, proč se to děje, představuje ten dotek, ale tu druhou část představuje právě to, jakým způsobem je zaměřen ten, kdo ten dotek provádí. A zkrátka, když vy přijímáte masáž kortač, tak ji přijímáte od člověka, který vlastně po celou dobu masáže myslí na to, jak jste úžasní, jak jste krásní, myslí na to, že vám chce předat to nejlepší ze srdce. A pochopitelně to je škála, protože my to dokážeme ne na 100%, ale někde se pohybujeme na té škále, jak v uvozovkách dobře nám to jde. A právě tenhle záměr vytvořit něco dobrého, předat něco dobrého tomu, koho se dotýkáme, má ohromnou moc. A zrovna tak i to, že se na toho člověka díváme, jak je úžasný, jak je krásný a vidíme v něm nebo v ní kvality, které si ten člověk třeba sám ani neuvědomuje. Ale díky tomu, že je v nich vidíme, tak tyto kvality se probouzí. A ono to může znít velmi ezotericky, nadneseně, nicméně nepochybuju, že každý z vás jste někdy v životě mohli zažít to, jak velkou sílu vám dodává například, když vám někdo věří. Jo? Když někdo řekne, ty na to máš, ty máš tyhle kvality, nebo tohle ti opravdu jde, v tomhle jsi dobrá, v tomhle jsi skvělý. A poukážou na něco ve vás, o čem jste třeba ani netušili, a nebo jste si nemysleli, že by to mohlo být tak silné. A je to právě ta víra někoho druhého, nebo to, že v nás ten druhý člověk něco vidí, co nám pomáhá tuhle kvalitu v sobě rozvinout. A tohle všechno se odehrává při té masáži. My často jsme sami k sobě velmi sebekritičtí. Jsme sebekritičtí ke svým schopnostem, jsme sebekritičtí ke svému vzhledu i ke svému tělu, což je něco, o čem Šárka píše. A málo kdy se stane, že by většina ostatních nás viděla tak kritickým způsobem, jako vidíme my sami sebe. A my, když prožíváme tu masáž kortač, tak se vlastně mísí tyto přístupy. A ten postoj toho, kdo se nás dotýká, umožňuje našemu systému, naší bytosti, našemu tělu, naší duši, aby se víc otevřeli a začali prožívat novým způsobem. Proto je to takovým způsobem silné. A proto má tahle masáž velkou transformační sílu. Dochází k ní v neposlední řadě také k tomu, že ten dotek, který přijímáme, je láskyplný, je pozorný. To znamená, že ten, kdo se vás dotýká, se plně soustředí na ta místa vašeho těla, kde se dotýká a doslova vyživuje vaše tělo pozorností a láskou. A tady znovu navážu i na to, co píše Šárka. Dotek od cizích lidí je mi nepříjemný a stydím se za sebe. Jo? Tyhle dvě věci můžou být propojené. Jednak může se stát, že Šárka zažila v minulosti doteky od lidí a byly to doteky opravdu nepříjemné, tak to je jedna možnost a takovým dotekům je dobré se vyhýbat. A pak je druhá varianta, že to nepříjemno nepramenilo ani tak z těch doteků, jako z těch pocitů, které tím dotekem byly vyvolány. Jo? Protože když třeba se stydím za svoje tělo, mám pocit, že je to strašný, nikdo mě nesmí vidět tak, jak opravdu jsem, nikdo nesmí vidět moje tělo tak, jak opravdu je, nikdo nesmí vidět moje pocity, moje skutečné pocity, protože co by si o mě ty lidi pomysleli. Jo? Pokud mám v sobě tenhle program, tak ten vědomý láskyplný dotek druhého člověka mě velmi silně konfrontuje s tím programem.
Takže já přijímám ten dotek a najednou mi hlavou běží, ježiš, to je hrozný, ježiš, teď to je moje břicho, teď tam uvidí ty faldy, ježiš Maria, jo. A teď takhle jako běží ten vnitřní hlas, ten vnitřní kritik, a to je nesmírně nepříjemné. Nicméně po určité době ono to utichá, jo, takže vy tam ležíte, přijímáte ty doteky, teď vám v hlavě běží tenhle kolotoč a vy se snažíte ho nemít, jo. Takže zhluboka dýcháte, hluboký nádech, hluboký výdech, váš záměr je nemyslet, na nic se nesoustředit, nekritizovat se, nekritizovat nic kolem, prostě jenom být a cítit, jo. Takže ten záměr je přestat myslet, zastavit ten kolotoč myšlenek v hlavě a cítit, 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 cítit. A to, když si dovolíme, tak se najednou celá situace začne proměňovat. A namísto toho kolotoče kritických myšlenek nastoupí nějaký pocit, což může být smutek, nebo se vám vybaví nějaká situace třeba z dětství, kdy se vám ostatní děti posmívali, že vypadáte takovým či jiným způsobem, nebo vaši vlastní rodiče vám říkali, že jste v něčem hrozní, nebo vypadáte hrozně. A to jsou bohužel zprávy, které se do nás mohou vepsat velmi silným způsobem. Nicméně teďka v tom doteku a v tom pozorném, vědomém, přítomném, láskyplném kontaktu se právě tohle přepisuje. Jo? Protože nejenom vaše tělo, ale i vaše duše najednou získává novou zkušenost. A tahle zkušenost má sílu přepsat tu zkušenost předchozí. Jo? Že něco ve vás si pak dokáže říct, hele, to, čemu jsem věřila předtím, to není pravda, protože já se teďka cítím úplně jiným způsobem. A někdy se vám v tom procesu můžou spustit slzy. A musím říct, že je to něco, co jsem já a ti, kdo praktikují tuhle naší masáž, zažili mnohokrát, že se spustí slzy dojetí, úlevy právě v tom láskyplném vědomém doteku, kdy ze sebe můžeme odložit nějaké velké napětí, a skutečně skrz to přichází velká úleva. A je to vlastně taková ta cesta, že odkládáme určité břímě, které jsme v tom našem těle nesli. A to je vyplavování. A vyplavování často je přes slzy. Má to takové fáze. V té první fázi myslíme, kontrolujeme sebe, kontrolujeme okolí, jak vypadám, co se bude dít, co bych měla dělat, co bych neměla dělat. Jo, to je taková hodně nepříjemná fáze. Z té pak často přichází, protože to nemůžeme udržet natrvalo, tak v určitou chvíli se poddáme a třeba se spustí ty slzy nebo nějaké pocity, které jsme vlastně nechtěli cítit a těmi myšlenkami jsme si bránili, abychom je necítili. Ale spolu s tím, jak začínáme prožívat a cítit, tak přichází úleva. I když ten pocit je třeba smutek, ale když si dovolím ho prožít a nejenom nepřemýšlet o něm, tak to moje tělo zažívá ohromnou úlevu. No a ta další fáze pak už bývá o tom, že se plním radostí, že vlastně něco odložím z toho těla a emočního systému a najednou je prostor pro něco nového. A to je něco, kdy se v tom těle začíná sbírat radost, láska, příval energie, příval živosti. A to už bývají velmi krásné pocity, které nás doslova rozzáří. A to je ta síla, se kterou my pak jdeme zpátky do světa. A opravdu vůbec nepřeháním, když říkám, že už tolik lidí udělalo tu zkušenost, že šli po masáži do světa a kolegové v práci říkali, wow, co se s tebou stalo, ty jsi zamilovaná, nebo někdo se ptá, jestli jste se vrátili z dovolené, že vypadáte tak úžasně, odpočatě, plní energie a tak dále. A to je ta síla vědomé práce s tělem. A proto moje doporučení na to, jak se zbavit studu, jak mít ráda svoje tělo, jak mít rád nebo ráda sama sebe, jak navázat plnohodnotný kontakt s někým druhým, s kým mohu sdílet intimní chvíle svého života, a teď nemyslím jenom tělesnou intimitu, ale i duševní intimitu,
tak opravdu klíče tady k tomu všemu může nabídnout právě ta vědomá práce s vlastním tělem a dotekem. Já už jsem se někdy setkala s tím, že jedna žena mi říkala, no já jsem si právě dřív myslela, že napřed si musím jako zpracovat ty svoje věci, že na sobě budu jako pracovat a zpracuju si ty traumata svý a tak dále a až to jako budu mít zpracovaný, tak pak začnu tu práci s tělem. A naštěstí jsem pochopila, že to je úplná blbost a že já potřebuju začít tím tělem, protože to mě pomůže odplavit všechno, co potřebuju dát stranou a velmi rychle se posunout vpřed na té cestě, kde si přeju být. A spolu s tím, jak to říkám, tak znovu chci zvědomit, že to není jenom, že byste jako rovnou vskočili do nějaké velké radosti, ale že tam opravdu může být ta cesta toho odkládání, kdy napřed přemýšlím, ty moje vlastní myšlenky mě vysávají, odebírají mi energii, nahánějí mi strach a podobně. Pak to pustím v nějakou chvíli, začínám cítit. Cítím často věci, které bych si přála necítit ve svém životě, ale už to cítím, už o tom jenom nepřemýšlím a spolu s tím přichází úleva, protože já to odkládám a tak vytvářím v sobě, ve svém těle, ve své duši prostor pro něco nového, pro tu radost, energii, živost, blízkost. A v neposlední řadě, když zažíváte, že vaše tělo vám přináší ohromné potěšení, když zažíváte radost ve svém vlastním těle, tak to je velmi přirozená cesta, jak svoje tělo a tím pádem sebe sama začít mít ráda nebo rád. Jo? A opět budu citovat, když jsem slyšela ženu, která říká, no já když jsem zažila, co to moje tělo dokáže prožívat za ohromné potěšení, za velkou rozkoš, tak já to tělo nemůžu nemilovat. Já přirozeně mám chuť o něj pečovat, jsem mu vděčná a cítím ohromnou lásku ke svému tělu a k sobě a tím pádem i ke všemu kolem. A to je to, co jsem s váma chtěla sdílet, tu ohromnou sílu, kterou má prožitek v našem těle. A vy teď, jak mě posloucháte, tak současně mě ale poslouchají i vaše těla, ke kterým já vlastně promlouvám. A my v současné době trošku pořád přeceňujeme tu sílu rozumu a logiky. Ovšem ve výsledku mají velkou moc nad naším životem právě naše těla a naše pocity. Což si můžete ověřit velmi snadno. Například se rozhodnete, že budete dodržovat nějaký zdravý životní režim, že třeba vyřadíte cukry, jo? Tak pokud jste se o něco takového pokoušeli, tak ne úplně všichni, ale ohromná řada z vás máte tu zkušenost, že ten silný pocit, že byste si přece mohli dát ten malinký kousek čokolády, že by se nic nestalo, jo, to je ta ohromná síla toho našeho těla a našeho emočního systému. A vy víte, jakože neměla bych, říkala jsem si, že teďka začnu ten zdravý životní režim, že budu bez... Je tam ohromná síla právě v tom těle a emočním systému, který se vás snaží přesvědčit, že jako jo, dej si tu čokoládku, jo, nebo jste se rozhodli, že budete třeba cvičit, tak taky víte, jak to tělo a emoce mohou naopak zacvičit s vámi. A neříkám, co je dobře a co je špatně, jenom chci zvědomit tu ohromnou sílu, kterou naše emoce nad námi mají. Stejně tak ve vztazích, když vás někdo rozčílí a vy víte, že byste měli být v klidu, ale nejde to. Jo? A to je to, že naše pocity mají ohromnou sílu nad námi a je o to větší, čím méně jim chceme naslouchat, čím více se chceme sami před sebou tvářit, že ty pocity vlastně vůbec nemáme a že neexistují. Ale když se dovolíme je přijmout s láskou, tak nám to dává mnohem větší prostor s nimi i vědomě zacházet. A to je moje odpověď pro Šárku a pro všechny ostatní, které aspoň nějaká část toho tématu oslovila. A je to jak moje osobní zkušenost, tak zkušenost lektorky, která v
této oblasti za posledních 17 let prováděla mnoho tisíc lidí, že skutečně můžeme ve svém životě mnoho zcela zásadním způsobem transformovat, když si dovolíme svoje tělo vnímat s respektem, s úctou, s pozorností, vnímat pocity, které v tom těle vznikají a dovolíme si o to tělo pečovat s pozorností a láskou, dovolíme si mu naslouchat a naučíme se ho milovat. A i když třeba vám to přijde nemožné v tuhle chvíli a říkáte si, no jo, ale to mi vůbec, jako vůbec nejde, tak vám chci tímhle povídáním dodat aspoň jiskřičku naděje, že ty změny možné jsou a vůbec to nemusí dlouho trvat. Pokud by vás zajímalo, jak konkrétně na to, tak z toho repertoáru, který nabízím lidem, jsou to jednak semináře, které jsou zaměřené na práci s tělem tím či oním způsobem. Jednak je to silné téma ve všech mých kurzech pro ženy, kde částečně pracujeme s dotekem, ale i mnoha jinými způsoby se učíme vnímat svoje vlastní tělo a uvědomovat si jeho hodnotu v našem životě a v našich vztazích. Pak je to výcvik celostní smyslné masáže Core Touch, což je velmi silný transformační výcvik, který trvá 10 dní a je to něco, co vám zásadním způsobem pomůže změnit mnoho oblastí vašeho života. Vaše prožívání, vnímání sebe sama, no zkrátka vaše vztahy, vaši sexualitu, vaši sebedůvěru, kreativitu, osobní sílu. Zkrátka tohle všechno může zažít velké změny ve chvíli, kdy se vydáte na tu vědomou práci s tělem a dotekem. A pokud byste chtěli jenom tak jako ochutnat a necítíte se rovnou na 10denní výcvik, tak jsou to masáže Core Touch a celý systém Core Touch, kde nabízíme mnoho modalit vědomé práce s dotekem, což je něco, co můžete zažít i v našem pražském masážním prostoru Arkája. A tam vás potká tým skvělých odborníků a odbornic, kteří si ve svém životě v tom či onom směru prošli to, o čem právě mluvím, a kteří právě proto pocítili touhu, že by chtěli i ostatním lidem předávat to, co sami zažili a co sami získali a inspirovat tak i druhé a pomáhat druhým na té cestě v jejich životech. A i to vám můžu ze srdce doporučit. Já doufám, že vás tohle video inspirovalo. A pokud se o něj budete chtít podělit i s vašimi přáteli, sdílejte je a budu se těšit na viděnou, ať už zase takhle na obrazovce a nebo naživo v některém z mých seminářů. Ty najdete na stránce denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky.